Tak jo, jsem tady teď v Sims 4. O co jde? Dostal jsem tak maličko, velmi zlehka vynadáno od jedné studentky, která velmi dlouho hraje Sims a umí to a tak, že můj dům vypadá jako krychlé, teda jejími slovy jako čtverec. A ve své podstatě souhlasím, takže bych potřeboval to tam nějak jako vylepšit, aby to bylo vylepšený. A až se to tady jako uráčí nahrát, autíčko, tak se podívám na to, jakým stavu ten barák je teď. Jo, má to dvě patra a zadek. Tak vypadají zdi, no, tak ty dáme dolů. Ten layout je pořád původní, koukám, že tady má někdo oběd. Šioban se ho vyrabila a ta je v práci, tak jakože, no to je jedno. Dokdy tam bude? No ještě tam chvilku bude. To je ten Josh, ještě že tu není. Tak. No, tak zatím to mám takhle jenom takový základní tady. A no, mám tady, nemám rád sloučený záchod a koupelnu, ale nějak jsem na to zapomněl, že to nemám rád. Takže tady mám dvě dveře do jedné místnosti a zatím to mám jenom takhle. Nevybavený. Poměrně slušně. No, tady takhle. Na zdech tady visí nějaký obrázek maximálně. No, mám tady prostě sklepení dole, tam mám nějaký dílny, tady je nějaký počítač, že jo. Ale tady nějaká návštěva. No a v druhém patře zatím nic není. Tady se pracuje na dětském pokoji a tak, takže zatím tady mám jenom postel, tady bydlí ta. Tahle sta, jak se jí říká. No. A ta paní, co tam bydlí a dělá věci doma. Jak to nazvat, sakra? Jak se tomu říká, ty kráso? No, mi to teď nabízí kiss, já nechci kiss. Ona mi zašla balit sama od sebe, ale no, to je jedno, friendly. Butler se jmenuje, díky. No a tak. Takže tam bydlí. No a zatím tady nic nemám. Takže časem tu něco bude, no. Takže přemýšlím, jak to odštvercovat, aby to nebyl čtverec, kdo to je, nějaká ta Suzuki, nevím, jak se jmenuje. No, to je jedno. A tak, no. Tak tohle je zatím můj dům, jak to vypadá zvenku. Patro číslo dvě. A se střechou. Střechu mám prej taky hranatou a špatnou, což souhlasím, protože ty okolní domy mají nehranatou střechu, takže střechu udělám první nějakou lepší. No, i ty zdi vypadají jako z nějaký fabriky, tak tady se to taky musí nějak jako ošéfovat, aby to nebylo takhle. No. Je to prostě krychle, která není hranatá, no. Prostě je to hnusný. Musím použít tyhle ty okna, abych dodržel, návštěva, abych dodržel ráz krajiny. Výborně. No a jelikož mi přišla návštěva, tak to pro dnešek je vše. Nazdar, nazdar.